Ještě trváte na tom, že herectví je mnohem jednodušší než režírování? Mm -hmm. Opravdu? Myslím, že a v čem? No, v míře zodpovědnosti určitě, protože dostanete roli, naučíte se to a nějak to zahráte. A jako režisér prostě máte na starosti 20 lidí a už jako ten... A, a zodpovědnost jako vůči zaměstnavateli, aby to dobře dopadlo, nebyl to průšvih, prostě divákům. Prostě diváku. všechno jde za vámi. Všechno jde, všechno jde. Jasně. Takže ten rozdíl je obrovský. Dobře, ale když hrajete a hrajete svoji roli a soustředíte se jenom na sebe, jak to herci dělávají, tak vám to zase některý z kolegů stejně může schodit. Nevadí vám to? Jak myslíte schodit? No, že nebude tak dobrý ve své roli? Ne, to já to vůbec takhle neberu. Já, to, já nemám čas hodnotit, jako jestli, jestli, jestli je někdo dobrý nebo špatný, to mám starosti sám se sebou. A to, čili jste rád? Pardon, k tomu se ještě dostaneme, ale jste rád, že už teď nemusíte, když nešéfujete programově Davidské divadlo, že nemusíte už hodnotit je dobrý. Ano, to vám vyhovuje. Vyhovuje. <laughs> jak, jak se vlastně na roli, ať už divadelní anebo filmovou, m, připravujete? Jak se to učíte na To by měl. Já jsem ty ponad, Herci jsou různí, že jo? Teď, teď prostě třeba... Eh, někteří mají... Pokud mluvíte o filmu třeba, nebo o divadle, nebo o filmu teda, nebo o televizi, tak jsou herci, kteří vlastně v zájmu toho, aby byli co nejpřesvědčivější, tak se text třeba naučí dlouho dopředu a vsázejí na rychlou paměť, jo, na tu krátkodobou. To znamená, oni v ten den nebo den předtím se to naučí. A vlastně jako taková ten, ten pocit nejistoty nebo, nebo risku stresu vlastně je zárukou toho, že budou přesvědčiví. Já nemyslím, no, že to říkám srozumitelně. No říkáte, ale já jsem si myslela, to A pak jsou herci, kteří, a to je můj případ, který to musí být prostě nadřený a kdyby mě ve dvě hodiny zbudili, tak ten text musím umět a nemyslet na něj. Teprv pak jako dokážu být jakoby řekněme, svobodnější. Takže jak kameru. dlouho před filmovou rolí hmm. se do toho snažíte dostat a učit se to? Minimálně, když je to, když je to třeba těžší scéna, tak minimálně 14-3 týdny. No a se, to ne, pořád samozřejmě jako nárazově. A, a, nárazově. Jasně. A to vypadá potom tak, že si doma sednete do křesla, vezmete si ten z těch papírů, toho scénáře. A no a to musím si... naučit z papíru, to je jasný, jakoby tak jako pasivně a pak je to pořád aktivnější, aktivnější a pak se to opakovat při různých příležitostech v tramvaji a prostě v autě a takhle. Je tahle, to člověku Je tahle etapa té přípravy pro vás zábavná? Není, je to nuda. <laughs> Já si to myslel. No, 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 zajímavé je to vymyslet nebo představit si to, jak to budu dělat a pak je to prostě mechanická práce. Mimochodem, jaká z vašich filmových rolí, teď filmových, vám podle vašeho názoru nejvíce děla? To říct neumím, jestli mi, která mi se dělala, můžu říct, že je mi blízké, mi byl hodně třeba Aloy Snable. Hmm. Nebo, nebo když jsem hrál tátu ve v, v filmu Zuzanilijové Dům. To jsou třeba role, které mi byly blízky. Trošku se to rozchází s tím, co mají rádi diváci, ale to je docela logické. Um, stalo se vám někdy, že jste si četl scénář a řekl jste si, tohle nezahraju? No, vždycky. já mám docela rád, že to je výzva, že to prostě si, si řeknu, to bude těžký, ale, ale, jako tím víc mě to možná zajímá. A stalo se vám někdy, že vás ta vaše role při tom natáčení, případně na divadle, že vás natolik pohltila spolkla, že jste se s ní pak těžko loučil? Ne. Jste profík. Tohle nemám, to, to jako, to se ani nemůžu jednak dovolit a jednak jako to tolik neprožívám, abych jako se do toho nějak zvlášť vciťoval. To znamená, že vy nejste ten typ, který o personě, kterou hraje, prostě přemýšlí 24 hodin denně a no to studuje určitě to. Vůbec ten ne. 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 A ne, e, e, v čem se vlastně podle vás liší to hraní pro film a hraní pro divadlo? Je ta příprava na hraní pro film jiná než na hraní pro divadlo? Určitě, protože ve filmu to je, to je otázka okamžiku. Že? Třeba obraz nebo scénu musíte natočit třeba během hodiny. A v divadle na to máte spoustu času, můžete se mýlit, můžete hledat daleko díl, protože ještě nějaká zkouška bude třeba za týden nebo jo, a můžete, je to prostě v čase daleko svobodnější to divadlo. A divadlo je vůbec svobodnější než jo. V čem je svobodnější? No, jako já vždycky říkám takový příměr, že když potřebujete natočit dialog dvou lidí, že jo, tak na divadle k tomu potřebujete prostě ty dva lidi a, a ve filmu musíte postavit obyvák. Nebo prostě tam je, tam je ta, ten předpoklad toho reálu, toho ty uvěřitelné skutečnosti, jako by daleko větší ten požadavek. A v tom divadle to můžete udělat, můžete mi to byvat můžete to natočit na gauči, bez dekorace, můžete to si vymyslet spoustu dalších věcí, které ty diváci daleko s nás přijmou, než ti filmovi.